Zdravím tady Trot, vítám vás u 25. dílu Mortal Empires za klan Angrund. Ztratili jsme tady dvě města, teda Bechafen jsme v podstatě opustili a nechali chaosu na pospas, ale že přijdeme tady o Gronty Mingol, tak to rozhodně nebylo v plánu. Ale zase je to příležitost pro Faramira, aby tady se svojí hraničářskou bandou něco dokázal. Protože Belegar míří tady k severu pomoct našim říšským spojencům. Už tady máme jednu armádu, ale chaosáci jsou tady pořád v přesile. Tak s tím budeme muset něco vymyslet. Vzbouřenci chaosu. Aha, to není armáda, to je vzpoura. Jasně, no, příští kolo. Uvidíme, jestli pošlu prachy tady říši. A nebo Bretoncům. Ale faktem je, že naše příjmy jsou tak vysoké, že momentálně nemáme co stavět. No nic. Jdeme se vrhnout do dalšího kola. Protože jinak tady nic nevymyslíme. Jo, ještě Tánové jsou na cestě. S tím, že naše država hluboko na jihu, kterou jsme získali konfederací, je taky v ohrožení jednou chaosackou armádou, protože upíři jsou zdá se neschopní s nimi cokoliv udělat, tak tam budeme muset poslat nějaké vojsko. Pravděpodobně, pokud Faramir přežije svou bitvu s osudem, respektive s chaosem, tak ho trošku přecvičíme a pošlem tam jeho. Ale uvidíme, protože všechno se může nakonec zvrtnout úplně jinak. Takže těžko předbíhat. Hlavně když nevidím, co se děje na mapě, protože tady čubím na Marienburg. Kde je sakra Karl Franz, nebo kdo to tam byl? Vím, že tady měli Volkmara někde. Ale no, říše je teda jako fakt v háji. Máme sice ještě jednoho říšského spojence, a to pohraniční knížata. Potom elfouny, ale ti jsou tak jako krásně odříznutí a chráněni naším vlastním územím. Že nevím, jestli oni do toho nějak zasáhnou. Co ty tady po mně chceš? Vojenské spojenectví? No to nevím. Neochvějny. To je dobré hodnocení asi. Takové jsem neměl hodně dlouho. Tak jo, já ti to vojenské spojenectví dám. Proč ne? Nakonec. Možná se nám budete hodit, když potáhneme na temné elfy, ale s nimi by si mohli poradit tady učenci. V čele s Teklisem. Aspoň tady se jim daří. V naší kampani za ještěrky je masakrujeme sami, takže tam se nedá říct, že by prosperovali. Mají tam poslední čtyři města a Mazdamundi. I to s nima míří skoncovat. Jo. Ale dost o ještěrkách. Jsem zase dostal nějaký achievement. Pravděpodobně to, že mám strašnou spoustu dohod. To bych asi tak jako odhadnul. Nepřátelský hrdina výzkum. Jedna krysy, 10 000. Tohle z toho by asi nebylo úplně špatné, navíc to stojí jenom jeden tah. A my teď fakt máme hodně peněz. Tady máme bílého trpaslíka, který se sem dostane. Hodně. Tak. Jenomže potřebujeme strašnou spoustu jednotek. Katapult mám, co ještě nemám? Nemám děla. A nemám gyrokoptery. Tak, jinak bychom měli mít zhruba všechno. Jo, ještě střelce a podobné věci, ale to bychom mohli nabrat tady. To bychom si mohli nabrat zde a vyrazit s bílým trpajzlíkem dopředu. A tuhle armádu doverbovat, jo, to by teoreticky mohlo jít, tak jo. Ulgrim míří k severu, pravděpodobně budeme muset Archaon. Cholek dostává fakt jako těžce přes držku. Nic proti tomu. Akorát my se teďko budeme pohybovat docela pomalu. Tady je zkusíme odříznout, plus tady
půjdeme s Ulgrimem. On je zabiják obru jako blázen. Tak by to mohlo klapnout a možná bychom to i přežili. Pořád chci zabrat tady hory a udělat si základnu z nich. A dvě armády mi nebudou stačit pravděpodobně, ale... My za chvilku vytlačíme Chaosaky odsaď. Tady je ještě Sigvald, dobrá. Musíme tam dostat Belegara. Belegar je jediná spása říše. Protože... Ty bys si s nimi taky mohl teoreticky poradit. Jasně, samozřejmě, že se zdrhnou. Jak jinak. Ale to vám vůbec nepomůže. Tady máme ještě armádu starého typu. Což tak jako úplně nevadí, ale... No. Zabíječi samozřejmě umírají. Varhan je strašná spousta killů. A dostaneme z toho prachy? Hele, já vážně peníze nepotřebuju. Nákrčník proti operencům, jedna armáda chaosu dole. Tak. Jo. Akorát potřebujeme někde najít místo, kde se zregenerujeme, sakra. Ty máš vlastně bleskový útok. Rychlost doplňování strat jednotek, to bych ti taky mohl dát, že? Jo, mohl, ale zatím se na to vykašlu. A půjdeme tam tak trošku zbytí. Belegar, hele, Belegar, proč jsi jako nešel dál? Ty máš jít až úplně na konec, tak. Tím pádem, Belegar jel, Snorri jel. Jo, ten se tady statečně doluje. Hned si zabrali Bechafen, no to nevím, jestli vám klapne, chlapci. Tady nejste zas tak kukovaní, abyste byli schopni odolat mým trpasličím armádám. Brombrindel je tady. Tady se verbuje ve velkém, Ulgrim jel. Faramir, Faramirova šance, tak jo, Faramire. Jdeme na ně. Jako prý, že jo. Prý, že to mám šanci vyhrát, no tak jdeme na to. Všechno bude záležet na mapě, jestli tady bude Brod. Tak to bude pecka. Bohužel Brod tady není. A my máme fakt strašně málo jednotek na blízko. To je úplně vtipné. Ale... Máme hromadu střelců, takže... Trollové jsou mrtví. Jízda. Vozy. S tím bychom nějak mohli pohnout. Jo, samozřejmě, že jste na tom nejvyšším kopci v okolí. Tak, potřebujeme to tak jako rozhodit. Pokud možno... S nějakýma mezerama. Tak. Tady dáme vás na střed. Protože tady půjdou trollové pravděpodobně. No a začneme rozdělovat hraničáře. Tak. Kolik vás je? Tak. Hele, ono mi to vyjde krásně. Symetricky a pěkně. Jsem. Tak to mám. Jo. Tady. A tady. Tak. Gyro Bombardér jde dopředu a zkusí tam s tím něco vymyslet. Ty jdeš sem. Tak. Zahaj bitvu, jdeme vpřed. Jdeme to vymyslet nějak s tím Gyro Bombardérem. Tak, pokud možno, jo jasně, kanony jdou po něm. Ha! To bylo profesionální uhnutí. Oh, to je dobrý glomet. To se mi líbí. Jo, a už jdou po nás. Tak. Tak.
Zastavit stát. Nebo nebudu hrát. Nothing can stop us. I know. Move. Anad. Charge. On. On the way. Understood, Lord. Plow through. Yes, Lord. Tak, bomby došly. Jakože zabili jsme toho tady docela dost. Jo, vy všichni stojíte, hraničáři nejsou vidět, což je vtipné. Tak, vy sem. Tak to. Tak, tihle jsou asi mrtví. Možno. Tak, ti jsou pryč, musíme tam ten gyrobombardér dostat. Hele, mese. Ne, že by ti miners jako přežili, ale to vůbec nevadí. Tak. Tady máme strašnou spoustu vás. Takže otočíme tady toto, vás pošleme tady. Vás dáme za ně a vás pošleme takto. Tak, super. Kdybyste ještě mohli střílet za chůze, tak byste byli úplně stejně dobrý jak elfůni. Tak. Jo, no samozřejmě, že vozy. Tak. Relativně by to šlo. Tady je strašná spousta jízdy. A vozy samozřejmě, no. Troly, my jsme... A bacha, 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 nechci přijdou bombardér tím, že tady... Tím, že tady na mě všichni zmetci budou... Hnusní, tak... Tady je Lord? Jo. Hele, hoši. Já vám rozumím, ale... To, že budete něco pronásledovat, neznamená... Že se necháte přitom zabít. To nebude fungovat, hele. Tak. Super. Tak, tady máme torpeda. Musíme zabít tady tohle. Křídlo dostává přes držku. To vůbec nevadí. Pokud se nám podaří zlikvidovat ty pekelné kanony, což by se nám mělo podařit. Super. Tak, kde pak máme Lorda? Jsi tady, pojď sem. Sakra, tady tě potřebujeme dostat. Potracený vůz. Jo, nebudete pronásledovat zdrhající jednotky, jo. Tak, super. Tady to funguje relativně, tady ty zdrháš. Musíte sem chlapci naběhnout, jinak je to v háji. Tak. Tak, super. Spousta hraničářů umře. Jo, ale... Kanony se nám nepodařilo zlikvidovat ještě. Kanony se nám ještě nepodařilo sejmout. Jo, ale tady ten Lord umírá, což je super. Chce to sundat tady ty vozy. Ale sice... Naběhni sem. Výborně, sejmout. Krása. To je příval střel. Ani za elfy jsem neměl tolik střeleckých jednotek a to je co říct. Vozy. Co? Naběhněte sem. Tam jsou poslední dva. Super. Už tady jsou v podstatě jenom vozy a tady ty... Kanony. Ne, vozy zdrhaj. Pecka. Tak. Výborně. No a musíme se dostat tady na tyhle zmetky. Protože oni se nevzdají. Kdybychom měli taky takovéhle neprolomitelné trpaslíky, to by nám bylo hej. Tak, sejmout.
trošku to zrychlíme. No, tady hromada umře, když tak dorazíme zbytek. Ani nemáme zase tak velké ztráty, koukám na to. Že to jako celkem jde. Poslední trpaslík asi. Bude poslední. Jako, kde jinde uvidíte trpaslíka bojovat s helikoptérou? To jako... úplně nefunguje, a tyhle stíny jsou trsný. Dívím se, že tady chaosáčtí trpaslíci nejsou dáni jako hratelná frakce. Snad se jich dočkáme ve Warhammeru 3. To by totiž nemuselo být vůbec špatné. Zahrát si tady za trpaslíky a sloužit temným bohům. Končit bitvu. Vítězně samozřejmě, jak jinak. Jízda, jinak jsme to eliminovali úplně všechno. Pekelné kanony, ty nezabili vůbec nic, což je super, ale jako s podivem docela. Rangeri na to, že stříleli většinou po tady obrněných jednotkách, tak taky docela solidní killy. Takže kolosální úspěch. A že bychom Faramirovi nechali tady jeho armádu rangerů a vyrazili směrem jich, já si myslím, že by to nemuselo být úplně špatné, ale jednak potřebujeme tady obnovit město, to zvládneme celkem rychle. A potom by se mi hodilo přece jenom pár... Tak potom by se mi přece jenom hodilo pár... jednotek na blízko. Tak, sejmout. Legendární jednotky jsou dole. Přežili řežbu. Teďko umřeli, no super. Faramir má level. Očarovaný štít. Tak, jdeme to zabrat. Usadit se, no ty ztráty. Provincie je naše, takže chceme to tady obnovit. Chceme si dát růst. Takto. Růst máme, takže to vylepšíme celkem rychle. To se nebojím. Tím pádem můžeme něco naverbovat přes globální verbování. Takto. Proč ne? Takto, něco tady pospojujeme. Víte co, lidi, já ty rangery můžu pospojovat, a když tak je naverbovat přes místní znova, že? Time for a reckoning. Tak to vás propustíme taky. Když tak si vás naverbujeme znova. Rangery. Ha! Faramir. No a přes globální to chce nějaké jednotky. Vezmeme si aspoň dvoje Ironbreakers. Jo, to by teoreticky nemuselo být vůbec špatné. Rozdávač run. Naverbujem něco tady přes global, 4 tahy se tady zdržíme. Než bychom se sem dostali, něco naverbovali a šli zpátky. Tak... tohle to bude nouzová armáda. Nouzová Faramirová armáda. Ale to vůbec nevadí. Jo, hrdinu nemůžem žádného. Ale on má docela dobré předměty, koukám. Jo, Faramir je super. Tak. Tohle to máme vyřešeno. Tím pádem máme vyřešené všechny armády. Jo. Ty ne, tebe nemáme, ale tady to je v háji, protože... sakra. No jasně. Do háje. Zášť. S těma záštěma je to docela na houby, koukám. Tady máme ale agenta a toho chci sejmout. 77 na úkladnou vraždu, ty budeš hodně dobrý agent. Úspěch, výborně. 28. To znamená... hlavně, že už máš nesmrtelnost. Tak. Dáme ti v podstatě úplně všechno. Tady naše město.
je chráněné víc než dobře, nemyslím si, že by loutky něco dobily tady s tímhle s tím. Tady jsou další, sakra. Aha. Jasně, takže ne, Faramir tady nemůže být tak dlouho. Faramir doverbuje... Tak, Faramir doverbuje hraničáře po cestě. Ale míří sem, protože tady je další armada. Jsou tady sice nějací kostrouní, ale nemyslím si, že by pro ty chaosaky představovali nějakou hrozbu. A tady dolů potřebujeme dostat armádu, jako solidní. Faramir může bránit, ale asi těžko může útočit. Tomu asi nepůjde. Tak jo, jdeme stavět. No, žebrové vrchy. Tady máme strašnou spoustu věcí. Tak moment, chceme. Chceme hradby. Určitě. Potom toto. Asi zrušíme hradby v... Tady v Tilly, protože nás to stojí 10 000, které momentálně nemáme. Tak. A žebrové vrchy, ty jsou zde. Výborně. No, jak jsme na tom s nákazou? Nákaza nám neroste, veřejný pořádek máme relativně v pohodě, takže s tímhle s tím můžeme počkat. Prachy. Rychlost výzkumu si zvednem, co nejrychleji. Peníze samozřejmě taky, ale ty uděláme až potom. Peníze a runovou kovárnu. No, to by nemuselo být úplně špatné. Těch runových kovářů potřebujeme ještě strašnou spoustu. Tak, tady to chceme ztratit, jasně. U dolí krvavé řeky tady to ztratit nechcem. Ale jsme docela v mínusu. Proč jsme tak moc v mínusu? Události, daně, úroveň obtížnosti, nákaza, frakce. Jo, my jsme v mínusu. Protože tady záští. Von Karsteiny musíme zlikvidovat. Scaling musíme zlikvidovat. Válečníci chaosu. Sarthorael, Kolka. Máme 5 stránek. Ne, dobrý, naštěstí nemáme 5 stránek, tady už to máme vyškrtané, ale... Loutky chaosu. To je pecka. Zbytečně jsem si přidal zášť a už to jde docela do mínusu. Tak jo. Co ten zbytek? No, zbytek tady vymyslí úplně houby. Že bych tam poslal Belegara. Belegara potřebuju nahoře. Belegara potřebuju nahoře, tady to bude muset zvládnout Faramir. V pustinách, daleko od domova. I když teda náš domov už to je, ale... Rozumíte ty reference na pána Pisteru, že jo? Tak, ty jdeš na sever. Tady někde mám dalšího agenta, pokud se nepletu, tak zde. Útemná jednotky, 40%, hlavně chci vidět, kde se pohnou. Kritický neúspěch, zraněn, no ještě, že neumřel. Tak, tady máme vojsko. Tady máme druhé vojsko. Ulgrim si to půjde rozdát tady s Archaonem navždy vyvoleným. To bude dobrá bitva, pokud teda nás nechají bojovat jedna versus jedna. Bohužel, naši spojenci tentokrát nedostanou vůbec žádné peníze. Budou si muset nějak poradit. Oni už mají jenom tři... Říše má už jenom 3 města. Je to s ní jako fakt špatný. Ale pokud... by umřeli tady upíři, tak by to zase znamenalo o něco lepší situaci pro všechny. Jednak bychom neumírali na nákazy, možná teda. Mně by se vyškrtla zášť, což je hlavní, potřebuju ty zášti proškrtat. Jakmile se jim Kolka, Sarthorael, tak vyškrtnu 2,
Jakmile padnou tady von Karstejni, tak hele, my jsme se setkali s Hexoaltem. Ještě jsme je neznali? Máme tady dalšího potenciálního obchodního partnera. A záleží, kolik mají území, ale mohli bychom z toho vytřískat docela dobré peníze. Které samozřejmě potom spravedlivě přerozdělíme do ostatních fondů. Vojenské spojenectví? Ne. Ne, promiň. Já ti totiž dám konfederaci, vydrž ale ještě pár tahů. Vydrž ještě pár tahů, protože momentálně mám jiné věci na práci. A potřebuju... Přístup pro venské jednotky? Klidně. Vyválčíte skladem Pestilence, ten má poslední město. Tady ta mapa je tak jako docela useknutá. Učenci chaosu začínají... Teda řád chaosu... Ne, to není řád chaosu, sakra, jak mi se jmenuje? Řád učenců, jo. Řád učenců začíná tam dole, jak je Pestilence, je to celé takové divné. A já jsem to odmítl, nebo jsem to přijmul, kruci? Tak nic. Nemyslím si, že by na tom stála nebo padala tahle ta kampaň, ale... Vážně tady potřebujeme vyřešit pár chaosáků. Hlavně nám míří na naše vlastní města. Což je samozřejmě nemilé. Protože jakmile nám... Vyřeš to po mně. Dohoda na útočení. Úplně v klidu. Úplně v pohodě. Činnost nepřátelského hrdiny. Úspěch. Jedna krysy. Tak, jasně. Výborně. Potřebujeme tady vytřískat chaosáky odsaď. A pak se vrhnou na jiné části světa, ale tohle to je těs. Jasně. Sigval. Víš co, pane Sigvald? Ty pojď se mnou na naše území. Tím se budeš léčit, myslím, že docela dost. No, ne úplně. Ale tady máme, jo, to je ten malinkatý hrad. To je ten malinkatý hrad s klasickou posádkou. A Sigvald může na hradby. Ten to tam tak strašně vymlátí všecko. Tak, Sigvald, tady jsou jeden, dva. My bychom to mohli teoreticky neobcházet. Ale jít tady tu dolujeme, co to jde. Belegar. Jel. Teď ten zbytek. Snorri. Já, Snorri bych jako rád se vydal. Vím, že já zas nevím, kde ti jsme přišli, že? Ha, našel jsem je. Aspoň jedny. Tady je kolek, ale on pravděpodobně zdrhne. Tak, ty jdeš taky. A Snorri bohužel ještě nemá nesmrtelnost. Pokud tady Snorri umře, tak jako definitivně umře. Což není úplně košer, no ale já stejně mám radši... Hradby? Ne, jo. Stejně mám radši klasické trpasličí lordy, než... Tady ty... Runové kováře, oni nejsou úplně špatní, ale... Že by to byla nějaká hit parada, to se taky říct nedá. Fajn. Zhuvbar... Má hotovo. Takže tady můžeme dát... Jo, verbovací vyhlášku, to nám hodně pomůže. Teď hory, to jsme relativně v pohodě. Relativně, samozřejmě. Teď ty. A, jasně nemůžeš. Nevadí. Co jdeme zkoumat? Munice pro artilerii, udržování jednotek. Železné draky. No, jdeme asi vylepšovat... Jdeme asi vylepšovat vojenské věcičky, protože teď se bude hodně bojovat. Tak jo, volání klanů, bez toho se zatím obejdu. Rychlost výzkumu 220%. A stejně mi je to úplně k ničemu. Bitevní inženýři. Odolnost proti střelám.
Gyrokoptéry a gyrobombardéry. Plamenné kanóny. Já bych šel spíš tady tímhle s tím směrem. Bonus k čemnímu útoku pro zabíječe. Jasně, kladiva. Útok zblízka, nedává vám to? Tady můžeme strašně rychle verbovat potom, tak to budeme... Udržování jednotek, jdeme se dostat... Někam sem. 20 tahů. 20 tahů při 200% rychlosti výzkumu, no to mám radost teda. Tak, ty jdeš kam? Jasně, moment. Bereme bílého trpasíka, bereme si nějaké jednotky, takže co chceme? Chceme kladiva, chceme tohle, katapulty máme, chceme kanony, gyrokoptéry, střelce, ironbreakery mám, vezmeme si i inženýra. Tak. Teď. Vezmeme si i runového kováře. Fajn, a co mi chybí? Chybí mi zabíječ, toho akorát doverbuju. Takže zabíječi, ti jsou zde. No a máme příští kolo armádu. A tady se verbuje něco dalšího. Jo. Tady se verbuje něco dalšího, chce to samozřejmě další agenty. Tán, runotepes, mistra inženýra, no nic, zatím teda. Další, kdo je na řadě. No jo, ty jsi teďko zbavil spousty jednotek. To půjde, ty se tady regeneruješ. Půjdeš po Sigvaldovi, pokud zaútočí na nás. Doufám, že se budeš moct prokopat tady, asi ne, ale... To vůbec nevadí. Bílý trpaslík, jasně, ten vyrazí za chvíli. Tak, jdeš sem, Ulgrim, jel. Faramir. Tak jo, Faramire. Faramire. Ty ještě musíš verbovat, takže vyrazíš normálním pochodem. A verbujeme ti zbytek hraničářů. Zpátky. Ještě jich potřebujeme 8, no to bude masakr. Já bych mohl možná něco propustit do Belegara, kruci. Tyhle dvě jednotky by nebo i tři jednotky by Faramirovi fakt hodně pomohly, ale já tady nemám jak naverbovat náhradu. A Belegar taky potřebuje svoje. To znamená, nic nebude. Jdeme stavět. Fajn, tady, údolí krvavé řeky, hradby. Jasně. Tylej hradby. 100% tohle je naše spojení se světem. Máme drsně spojenců. Tohle je naše spojení se světem, ale i tak můžeme vzít a někomu poslat pár peněz. Takže Bretonie má 6 měst. A Hexo Alt. Ano, ano, obchodní dohoda. A vojenské spojenectví, výborně, my máme spojenců, super. A jestli budeš válčit s Nagarodem, tak já tě podpořím. Tlaxlan, tady máme další obchodní dohoda, výborně. Vojenské spojenectví, proč ne? Přístup pro vojenské jednotky, já s váma budu mít tak super vztahy. Tak, že vám budu moc dávat úkoly. Můžeme ještě s někým obchodovat? Tady máme něco. A výborně, obchodní dohoda. Máte jenom jedno město, ne? Nebo kolik? Dvě města, hele... Nebudeme to přehánět, ale obchodní dohoda se hodí vždycky. kolik jsme z toho vytřískali peněz? Upíři pobřeží. Vy jste hluší ke všem smlouvám. Nagarod je třetí v síle. No konečně jsme první v síle, to je jako pecka a vytřískali jsme z toho zase nějaké prachy. Nicméně pořád nevím, kterým spojencům to chci poslat. Rasa, tak. Někde jsem tady viděl lidi. Pohraniční knížata. Otázka říše. Říše má 5 měst? Aha.
když je obsazuje jako blázen. Tak, dáme ti dalších 8000. Říše. Drž se. Potřebuju, abys vydržel nějakou chvíli, ještě než já se tam dostanu se všema svýma armádama. Protože trpaslíci mají krátké rožičky a trošku jim to trvá. Tak, tady se nám to zbouří. Jasně, s tím se počítá fakt jako dlouho. Přijdu o 80 peněz příjmu, no. Wow, pecka. S tím vůbec nemám problém. Jo, agent, jasně. Bílý trpaslík vyrazí. Přemýšlím, jestli ho neposlat nahoru dolů. Vážně o tom uvažuju, já teď totiž nahoře budu mít docela dost armád. A Faramir to tam celé sám nezvládne, to prostě nepůjde. Hele, borci si zabrali Aldorf. OK, to vás jako sejmu, ten Aldorf vám nenechám ani náhodou. A nebo vás možná sejme samotná říše. Těžko říct, teď mají super příležitost. Jo, jsou tady. Hele, jsou tady, jo. Mají tady jednu armádu. Ale jdou do našeho průsmyku. No nemyslím, chlapče, že ti to vyjde. Můžeš být sice vyvolený slaneše, ale... Řadu čenců, ten to pojede půl roku. Můžeš být sice vyvolený slaneše, ale já ti tak strašně sejmu. Konfederace? Aha, Hexal uzavřel konfederaci s tady... s Tlaxlanem. Nic proti, aspoň Hexwald bude větší a ten objem obchodu bude taky o dost objemnější. Říše tady zabírá rozvaliny, ona má sice nějaké města, ale je to s ní fakt špatné. Potřebujeme se sem dostat s Belegarem, potřebujeme se sem dostat s další armádou a začít tlačit ty chaosaky nahoru. Poslat expedici, zlikvidovat Scaling. A nachystat se na válku s Nagarodem, protože tím je z nějakého důvodu fakt jako nesnáší. Nevím proč, vždyť jsem jim nic neudělal, ještě dokonce bych s nima i obchodoval. Jo, rozvaliny no, tam upíři dostali přes držku taky. Což ale není takový problém, protože my si můžeme potom celou tam tu obrovskou poušť zabrat pro sebe. Původně jsem to nechtěl dělat, ale... Já je stejně ty území potřebuju k vítězství. No a pokud už se upíry nedohodnu, já to ta spoura, už jsem si říkal, jaký upír to na mě jde. Tak. Kdyby aspoň vznikl nový upíří národ a mohl ty chaosaky trošku přibrzdit. Samozřejmě jsem dostal zášti, že? No jasně. Obřad probuzení, sídlo bylo srovnáno. Vyvinuli jsme novou technologii. Zase něco, jasně, no, tak jo. Těch záští je tady hromada. Dvě armády. Přemýšlím, jestli teda vzít a poslat tě tady dolů. Asi jo. OK, takže bílý trpajzlík míří směr jich zase zpátky. Chudák, ten se naběhá. Tak, jdeme sem. Pošlem tě tam. Tak, dáme ti tady jednotky. A kladiva budeš mít. Máš tohle to taky. Tak, co ti chybí? Jdi do města. Tak, co ti chybí? Jo, agenti, potom ti chybí střelci, jasně, takže jdeme verbovat střelce. Tak to. To máme. No a... Agenti bys potřeboval, ty bohužel nemůžem. Ha, tak ti dáme verbovat něco jiného. Tak ti dáme verbovat... Ještě jedny Ironbreaker? Ještě jedny Ironbreakers, nebo něco jiného? Rastr je to pěkný. Dáme ti ještě jedny Ironbreakers. Jo, proč ne? Může být. Tak jo.
No a samozřejmě ty nezahálíš a verbuješ taky, protože válka zdaleka neskončila a ty armády budeme potřebovat pořád. Tak. A kdo je na řadě? Belegar, tady máme level. Už jsme strašně dlouho nebojovali s Belegarem žádnou bitvu. Takže vlastně ani nevíme, jak moc je vražedný. Chceme tady nezdolného, proč ne? Tak to. Ale za chvilku budeme mít příležitosti víc než dost. Teď. Ty seš zde. Jo. Já tak jako úplně o tebe nechci přijít, víš, to je ten jako... To je to kdo, zatím tady zůstaň. On může maximálně oblehnout tady naše město. Ale bez oblehacích zbraní on se do toho útoku pravděpodobně nebude pouštět. Nemá žádné obry? No, jasně, nemá čím, má kanon. Tím může hradby rozmlátit teoreticky, ale moc bych tomu nevěřil, že se do toho útoku vrhne. Tak, tady je Snorri a Snorri, ty tady máš totiž povinnost sejmout Kholka. Samozřejmě, že zabíječi umřeli, jak jinak. Zabíječi sakra vždycky umřou. Ale tak naverbujeme si je znova, že jo? Kholak je mrtvý. Tak, výborně. Možná jsme dokonce i odstranili bonus proti velkým soupeřům. No tak to se ti jako hodně hodí, koukám. Popravčí. Několikrát popravil zajatce. Teď posuň se, prosím tě, dopředu trošku. Tak, ale ne zas moc. Každopádně tady jsme našli toho zmetka. Tábor. Rozpustíme zabíječe a dáme tě verbovat znova. Dva tahy tady můžeš vydržet, teoreticky. S tebou chci, jo, já vlastně vylepšuju tady tyhle věci. Pán hlubin, snížení vitality, zranění střelbou pro hraničáře. Můžeme, nějaké hraničáře máme, že jo. Tak, aspoň víme, že ty jdeš. Přemýšlím, jestli se jemu Bechafenen ne. Jdeš stopovat Archaona, až po něm. Tak. Fajn, to by šlo. Kdo dál je na řadě? Ha, my máme už strašnou spoustu generálů, než to všechno projedu. Faramir, jasně, Faramir. Faramir, míř směre dolů. Jako zrovna nemusíš moc umírat, jo. Move! Tak. Další tři hraničáře. Teď s tebou můžeme jít nahoru, to plánujeme taky. Tam musíme likvidovat nepřátelské agenty, tady máme něco. Vy se, vážený pane, pohybujete... Neúspěch. Přískoky. A tohle město vám stojí v cestě. Jako klidně ho sejmi, protože já si ho chci zabrat, ale... Moje město potom už nebudeš muset moc zabít. To ti nenechám, ani náhodou. Tak, tady chceme toto. Jižní šedé hory. Potřebuju na agenty. Potřebuju na agenty, to znamená tohle a tohle. Tánu mám dost, jako já z jich za stolik nevyužiju, ale všechny ostatní, všechny ostatní zatracené agenty potřebuju. Tak. Tady tohle mám. Tím pádem hraničáře, protože chceme pohyblivost. Zrušit růst a dát tady veřejný pořadek, ne, daňovou sazbu. Ta vyhláška kromě růstu není moc dobrá. 5% je 5%, ale chtělo by to mnohem víc. Super. No a jelikož všichni jeli, víceméně, tak si můžeme dát
to poslední tah. Hele, meso, co to tady zase je? Co to jsou za armády do háje? Odkud se to pořád bere? No a ještě, že tady posílám toho trpaslíka, ale tady hádám, že tohle z toho městečko zase jako... zase o něj přijdu. Pokud samozřejmě pohraniční knížata nebudou nějak jako aktivní. Vezmem prachy a něco jim pošlem. Tady jsou. Who calls? I am ready to parley. I hope your words are wise. No, 2000, aspoň něco, hele. Tak, Karadzu. Přijat se ke konfederaci. Super, vyšší. Výborně, no, jenže teď se mi tady někde zbouří pár měst. Barakvar. Barakvar musíme oddanit. I tak se vzbouří, asi. Pravděpodobně. Pokud se nám nepodaří odstranit pár záští, tak to tady nedopadne dobře. Jo, protože tu nemám žádné... zatraceně. Ale to jsem nechtěl, jednak jsem chtěl zbourat tady něco. A zbouráme tady toto. Postavím tady pivovar. Potřebuju tady prostě udržet barakvar funkční. Jo, a ten první pivovar by se měl stavět do 2 dnů, možná tady švihnu trpaslíka někam do města. No. A trošku tomu pomůžem. Tak jo, jenomže jsme získali někde nějaké další území. Ha, ale kde? Tady. Jo, no super. Armada krásná. Ale Tahan level 23, jo. Tahan level 23. Takže pane Tahan, vás si nechám. Tak. Super. Co chceme zbourat? Tohle 100% tohle chceme rozšířit. Tak. Tady chceme zrušit vás. Jako armády pěkné, ale jsou to dlouhovousí. A to už je dneska překonaná věc. Samozřejmě, že jsem se nepodíval... tady na tyhle ty věci, jo. Abych se toho zbavil. No, hádám, že se blížíme do bodu, kdy proběhne další inventura. Tak, 10 kol spoura, nákaza. Nákaza... ona ta skavení nákaza dělá tak strašně moc. Přemýšlím... tady tohle to zatím zrušíme taky. Super, máme 5000. Utratit to nemáme kde. Utratit to nemáme kde, takže... hele, co kdybych s klanem Morx uzavřel dohodu? Aspoň bych viděl, kde mají nějaké města. Klan Morx. Vojenské spojenectví. Já jsem to věděl. Já jsem to věděl, klan Morx je tady všude. A momentálně... má zabranou hodně čas tady té pouště. Hele, klidně si to zaberte celé, úplně v klidu, já s váma budu mít dohodu. A tím pádem se to bude počítat jako vítězství, úplně v pohodě, s tím nemám problém. Tady poslední obránci jsou jako docela odříznutí od všeho dění, než by se jim chtělo něco dělat. Moment, máme u nich... oni mají přístup pro vojenské jednotky, mohli by vyrazit úplně kdekoliv. Ale jim se vůbec nechce zmetku. Oni se radši budou kempit tady v té svojí říši, ale ať si kempí, aspoň nám budou dodávat obchodního partnera, stabilního. Tak. No. A vrhneme se na ten zmíněný poslední tah. Tady už nemůžu, že? Nikde jet, pokud se nepletu. Yes.
Jo, Belegar, tady to řešíme celkem pěkně. Sigvalda, dvě armády máme tady, dvě armády máme zde, to je celkem v pohodě. Další armáda se verbuje tady, bude za chvilku, za dva tahy. Bude za dva tahy. S tím, že bílý trpaslík míří na jich. Protože tady se objevila další flotila. A musíme s tím něco udělat, jako nevím, kde se to tady všechno bere, jestli tady nějaká černá díra. Odkud se tichá osaci vyskakujou, nebo co. Ale... jako vy, hoši. Kdybyste vyrazili... a začali zabírat ty města, tak můžete mít úplně solidní říši zdarma. dobrá, vy tady dostáváte nějaké ty ztráty. Uvidíme, jestli půjdete na naše území nebo ne. A nebo jestli budeme muset stahovat Faramira, kruci. Naštěstí mi nejdou na Tilej. Protože to by mě odřízli od 30 tisíc. Se schválně podívám, kolik mi dává obchod v tuhle tu chvíli. Ne, myslím si, že to bude o moc míň. 20 to bylo ze začátku, je pravda, že jsme nějaké... konfederace... Řadu učenců taky jede bomby. tak jo, řadu učenců bude náš spojenec, tady bude náš spojenec... Klan Morx. Na severu budeme mít pohraniční knížata. Plus říši, no tady se to bude stejně řezat. Já potom akorát nevím, ke komu se přidám. Pravděpodobně k říši a půjdu sejmout pohraniční knížata, protože mi okupujou pár mojich měst, které potřebuju do svých provincií. A to se mi nelíbí. Trpasličí državy musí zůstat v trpasličích rukou. Už strašně dlouho se tam producíroval, kdo chtěl. Jo, no jasně. Tak jo. Doufám, že... ale to, že se mu vyhli. OK, jo, jdou po nás. To je relativně v pohodě. Říkám, Faramir to zvládne. Přijmi zdou na železnou rudu. Tak, hned pojď sem, pane Faramire. Jdeš sem a jdeš si doverbovat další hraničář. Sakra. A to je jedno, tady... nám toho umře strašně málo. Tak, tohle máme. 50 tisíc, schválně. Kolik máme z obchodu? Tada, 31 tisíc. Udržba vojska, 45. Hodně vtipné. Tak. Hele, on prošel skrz zmatek. Takže ho jdeme pronásledovat. Tím pádem Belegar by měl jít asi sejmout tady tyhle ty nemrtvé. Altdorf si koukejte zabrat, nebojte se. Přemýšlím, kam toho Belegara pustím. Ale zatím asi. Pojď sem a pak se uvidí. Je třeba sejmout tady upíry. Je třeba sejmout upíry, pošleme říši nějaké peníze. Tak, Snorri. Ty ještě budeš jeden tak verbovat. Jo. Ty pojď. Hele, se našel jsem ho. Tady je Archaon. Takže jdeme po něm. A ty začneš likvidovat tady města od Norsky. Jo, to by šlo. Upíři tady mají ještě tři državy své, no. Mohli bychom nechat Archaonádě vyplení. To by docela šlo. Tak, tady se bude verbovat ještě nějakou dobu. Chceme co? Zatvrzelost? No, já bych si myslím, že bychom měli vylepšit tvoje bojové statistiky. Grombrindal. Tady máme runu, takže chceme tlumení. Runu ocelí určitě. Tak. Vyborně, pojď sem.
zabráníš tady vzpouře. Jo. Výborně, plus 3. To stačí, když se tady zdržíš jedno kolo, protože pak už tady budeme mít plus 5 za pivovar a jsme úplně v pohodě. Belegariel, tady máme. Tady to je ale taky všechno. Faramir, tady naši agenti. Jo, já tady potřebuju nějakého slušného agenta, hlavně co se týče průzkumu. Což mi připomíná, že bych si asi navrboval dalšího Thana. Nemůžu, výborně. Ale můžeme runotepce, no super. Runotepce, útok zblízka, rychlo nohy. Útok zblízka, runotepce je často v první linii. Takže, chce to. Runu domácího krbu, vyheň. Zároveň ti tady dáme věcičky, na to jsem úplně zapomněl. Jím tady zbraně nemáme překvapivě. Dostaneš tady odolnost zvučí ohni. Kouzelný předmět. Ať máš aspoň něco. Cechmistr, kameník. Neposkvrnění, to se hodí. Runotepce. Zlatník. Sládek, tak. Time for a reckoning. Když mi připomíná, že ani tady nemáme u našich chlapíků věcičky. Zbrojí máme dost, takže ti dáme ochranné kouzlo. Zbraně nic, odolnost vůči magii můžeš dostat. Tady s tím jsme pohořeli. Došlo nám všechno, tak to sem nacpem. Tak. Inženýr. Jo, ty už něco máš. Aha, protože tebe máme delší dobu. Jasně, nevadí. Tak. To bychom měli starosti o armádu. Já budu dělat normálně samostatné díly, kdy tu armádu řeším, jako asi. Nevím přesně, jak jinak bychom si s tím mohli poradit. Tohle ani není kvík, tohle není ani hlavní krysacká armáda, to je tady. Jdi to sejmout, já ti fandím. Ať to máš kompletní, tak jo. Stavba. Pohoří na okraji světa. Tak, tady máme přebytek. Super. Bordelaux. No, Bordelaux je taky v háji, protože se nám to tady pořád bouří. A potřebujeme veřejný pořádek. Tak. Jo, zatím musíme to vyřešit takhle. Tady se nám to nevzbouří, Ďáblova páteř, tady se nám to taky nevzbouří. Žebrové vrchy hradby, určitě. Tady. Tady se nám to nevzbouří, jsme v pohodě, tady potřebujeme stavět. Jo, takže pivovar stavíme, hradby. Stavíme taky inženýra, protože chceme tohlensto. A chceme na peníze. Tak to. Plus toto, abychom se zbavili nákazy. Super. Minus 11. Za 9. Ale ono to jako se nevzbouří, protože nám skončí postih za konfederaci za 4 tahy. Budeme v minus 3. To se nám tady udělá hodovní síň. Jsme relativně v pohodě. Maximálně vypneme zdanění, ale zatím bych to nehrotil. Tak a chtěl jsem říši poslat nějaké peníze. Mají 6 měst, chlapci se tady snaží, seč můžou, no tak jim trošku pomůžem. Pošleme vám prachy. Tak, ale abychom neposílali prachy jenom říši, tak pošleme peníze ještě i pohraničním knížatům. Greetings, stranger. Vám dáme taky 8. I will. Super. No tak jo. Zase jsme se trošku rozrostli. A naverbovali nějaké armády, změnili kompletně plány a přesouváme vojska na frontu. Ten přesun byl vážně zdlouhavý, ale je pravda, že Belegar se strašně dlouho flakal na jihu. On nám tady, že ho zajišťoval nové území. Bez tohohle z toho přístavu bychom měli příjem jenom nějakých 10 000 a já bych musel přestat verbovat pomalu, ale jistě armády, takhle tak.
je můžu verbovat v podstatě neomezeně, ještě hodně, hodně armád zvládneme naverbovat. No ale tohle to, samozřejmě, jak už tušíte, je pro dnešek všechno. Díky, jestli jste se dokoukali až sem a příště zase, čau.